pravidelným i neplánovaným nákupem si už nemusíte lámat hlavu. Díky online nákupu v aplikaci Rossmann Club vyřídíte své nákupy pohodlně odkudkoliv. Jednoduše otevřete svou aplikaci Rossmann Club a vyberte záložku produkty. Produkty jsou seřazené přehledně dle kategorií pro váš snazší nákup. Při nákupu využívejte kupony a další výhody Rossmann Clubu. Díky zadané platební kartě dokončíte nákup během několika kliknutí. Celý nákup vám zašleme na zadanou adresu, výdejní místo zásilkovny nebo jej zdarma do 60 minut připravíme k vyzvednutí na vámi vybrané prodejně Rossmann. U pokladny se stačí prokázat kódem a my vám bez prodlení předáme váš připravený nákup. Mějte online nákupy a výhody vždy po ruce díky své aplikaci Rossmann Club. Rossmann. A život je krásnější.